den, vážení modeláři a modelářky. Dobrý den. Vítám vás u dnešního dílu našeho podcastu, ve kterém budu moderátorem netradičně já a hostem je Honza Bobek, náš odborník na Japonce, Dobrý den. Němce, Brity, Američany a další letectva. A budeme se spolu bavit o naší limitce Kamikaze Tokótai. Možná vás překvapí, že jsem tady já, že jsem vytlačil Katku, a to tak není. Já jsem ji nevytlačil, Katka si neskouší roli produkční a máme ji tady také, ale je na té druhé straně mezi těmi lidmi, co tady na nás zírají. Honzo, vítám tě. Ahoj Váďo, díky. Ahoj. Díky za uvítání. A půjdeme na kamikadze. Pojem kamikadze je, řekl bych, v dnešní době poněkud zprofanovaný. Známe kamikadze drony, velké téma v současnosti. Známe kamikadze prezidenty, také velké téma dnešní doby. Známe kamikadze motocyklisty. Nicméně, co byl původně pojem kamikadze, kde se to tu vzalo? Pojem kamikadze pochází ze středověku a souvisí s mongolskou invazí nebo s pokusem o mongolskou invazi na japonské ostrovy, kde vlastně v době vylodění těch mongolských sil přišel tajfun, který vlastně ty invazní plavidla smetl, ničil. Pomohlo to těm japonským silám zvítězit. A toto bylo považováno za boží zásah tomu tajfunu. Boží vítr. Se začalo říkat božský vítr. Jo? A ten výraz božský vítr vlastně se píše 2 znaky japonskými, které v japonském čtení se vyslovují kamikadze a v sinojaponském čtení se vyslovují shinpu. Tam záleží na okolnostech, kdo jak v japonštině zvolí tu anebo tu druhou výslovnost. Tak bychom u kamikadze, shinpu bych radši vynechal, to si nezapamatuju. Dobře. A když například na začátku 20. století japonské námořnictvo vybíralo jméno pro postupně 2 třídy torpédoborců, mělo jich samozřejmě víc, tak 2 z těch 3 torpédoborců dostali název kamikadze. Ty znám. No a jak se nám to dostalo do letectva? Jak se to dostalo do druhé světové války? Co vedlo k tomu, že vznikly jednotky letců kamikadze? To, že japonské námořní letectvo přistoupilo ke vzniku jednotek kamikadze, to nebylo rozhodnutí ze dne na den. Japonci k tomu přišli, k tomu rozhodnutí po několika letech diskuzí v podstatě za něco takového udělat. A patrně i několika letech porážek. Je to tak. V historii japonského vojenství vlastně do té doby nebyl precedens, že bude voják nasazen do akce s tím, že nemá šanci přežít. Tohle může být pro laickou veřejnost trošku překvapení, ale když třeba v bitvě u Tsushimy se japonské námořnictvo během rusko-japonské války rozhodlo zablokovat přístav Port Arthur a potopit tam vlastně lodě a tím ten přístav zablokovat, tak musel být připravený evakuační plán, aby prostě nikdo z těch posádek tam nezůstal. Stejně tak při útoku na Pearl Harbor pro všechny piloty, ale i pro posádky miniponorek byl připravený evakuační plán. Mně to dává smysl v tom, že oni v podstatě, řekl bych až někdy do toho roku 1942, do bitvy o Midway, tak oni vlastně pořád vyhrávali. Jo, to nebylo o tom, že by vyhrávali jenom první rok té války v Pacifiku, ale oni v podstatě už někdy od začátku 20. století, jo, tak oni v podstatě všechno vyhráli. Čili oni měli takové ty vítězné vlně, takže oni neměli jako zapotřebí právě obětovat personál. Chápu. Zmínil jsi bitvu o Midway, tam došlo k rozsáhlé ztrátě na japonských letadlových lodích, tam přišly o 4 letadlové lodi
z 6, které byly nasazeny původně při útoku na Pearl Harbor. A tam je zajímavé, že tam ztráty toho leteckého personálu nebyly až tak úplně kritické. Horší byly pro japonské námořnictvo ztráty palubního personálu a ztráty velících kádrů na těch letadlových lodí. Takže když o 2 roky později přišla bitva ve Filipínském moři v červnu 1944, také se jí říká bitva u Marian, tak tam v podstatě kapitáni japonských letadlových lodí byli zaprvé o 10 let funkčně mladší než jejich předchůdci v bitvě u Midway a za druhé nikdo z nich nebyl původně palubní letec. Že v podstatě jako už ani neměli zkušenost s tím, jak vlastně provádět letecké operace. No tak já bych řekl, že asi u Marian už byly v úplně jiné situaci, než třeba ještě u Midway. Jo, Midway si myslím, že do toho šli tak jako opravdu ve formě, s tím, že jedou vyhrát. U Marian si myslím, že už si tím tak moc jistí nebyli. Konec konců máme tu ten pojem střílení krocanů. Že? Budeš možná se divit, ale oni tehdy neměli satelity, neměli sociální sítě, nemohli se v podstatě dívat protivníkovi pod pokličku, ale v bitvě ve Filipínském moři japonská strana pořád byla přesvědčená o tom, že je schopná dosáhnout vítězství a při startu do těch leteckých operací dokonce někteří z těch pilotů říkali, že to bude pomsta za Midway. Naprosto netušili, co je čeká, protože proti ním stála obrovská nejen invazní síla, ale obrovská síla svazů amerických lodí, které byly soustředěné kolem letadlových lodí a jejich obrana byla postavená na systému radarů, který byly na různých plavidlech, kdy radaroví operátoři, což mimochodem velmi často byli burzovní makléři, které americké námořnictvo během války začalo najímat kvůli schopnosti rychlé koordinace informací. A číst tabulí, přesně tak. Tak vlastně ti radaroví operátoři dokázali včas poslat perutě Hellcatů, aby proti přilétajícím útočníkům zasáhli. A ty japonští letci se dostávali, ať už ti letci z letadlových lodí, anebo japonští námořní letci z pozemních základen, tak se dostávali vlastně do střetu s americkými stíhači desítky kilometrů předtím, než vůbec doletěli k tomu americkému svazu plavidel. No a když už někteří z nich se nad ten americký svaz dostali, tak se stali terčem protiletadlové palby, která už tehdy byla postavená na tom, že americká strana používala protiletadlové granáty, které vybuchovaly při blízkosti magnetické anomálie. Takže Japonci přišli v bitvě u Marian zhruba o 600 letadel a výsledek byl, že poškodili jednu bitevní loď. Oni... No, nic moc výsledky. No ono, napadá mě, že neexistence Facebooku mohla přispět k vyšší bojové morálce. Na druhou stranu se mi honí hlavou, nakolik oni teda věděli, do čeho jdou. Jo? Ty piloti nebo personál těch lodí, takový ty prostí námořníci, nakolik oni věděli, čemu čelí. Jo? Protože mně přijde, že to věděli ty vyšší důstojníci, ale jak to jako protýkalo tou hierarchií dolů, tak tam dole teda, jak to bylo? No, bylo to komplikované. Oni v bitvě v Filipínském moři byli, jakoby ta japonská strana byla přesvědčená o tom, že má šanci zvítězit. Současně měli za sebou ale řadu střetů s americkými svazy letadlových lodí, které dělaly nájezdy na různé ostrovy v Pacifiku. A ta zkušenost těch japonských letců byla těžká, protože viděli, že to nasazení těch amerických sil je rozsáhlé a mají přitom velké ztráty. Takže
takže začalo jakoby ze strany japonských jednotek přicházet v podstatě jakoby od spodu, přicházet iniciativa s tím, no my máme tak velké ztráty, že v podstatě máme malou šanci se vrátit z bojového letu zpátky, tak nám prostě dovolte, když už ta šance je malá přežít, tak nám prostě dovolte, ať do toho plavidla můžeme narazit a ne ho konvenčně bombardovat nebo torpedovat, protože budeme mít jakoby větší šanci to plavidlo poškodit nebo potopit. Čili dá se to říct tak, že po bitvě u Marian nebo ve Filipínském moři tedy došlo k nějakému zvratu, kdy si uvědomili to, že jako jaksi matematicky ta šance na úspěch je malá, při obrovských ztrátách mají jednu poškozenou bitevní loď a došlo jim, že teda je čas na změnu? Po té bitvě v červnu 1944 došlo ke zvratu, nicméně ta iniciativa z dola v rámci japonského námořního letectva už přicházela rok předtím, jo? Protože těmi střety už procházeli japonští námořní letci průběžně v rámci obrany základen od roku 1943. Takže v podstatě ten výsledek bitvy ve Filipínském moři, bitvy u Marian, tak vedl k rozhodnutí začít s tou situací něco dělat, protože bylo zřejmé, že tím konvenčním postupem vlastně nedosahují výsledků, které by potřebovali. Jo. Takže se začala líhnout myšlenka původně tu iniciativu z dola, jak si kodifikovat a řídit. Dá se to tak vysvětlit? Dá se to tak říct. Vlastně těsně po bitvě u Marian dokonce v rámci Yokosuka Koku tady došlo k osobní iniciativě velícího důstojníka, který takovouto misi nařídil, čili misi bez návratu, ale tam mimochodem jako stíhací doprovodce jí zúčastnil Saburo Sakai, ale těm letcům se nepodařilo cíle najít a to byl začátek července 1944 a ta akce nebyla schválena oficiálně. A pak následovalo to, že když Američané a jejich spojenci se rozmýšleli, kde vlastně se vylodí během podzimu 1944, jestli to bude Tajvan nebo budou to Filipíny, ta diskuze byla poměrně komplikovaná, tak americké síly se rozhodly prostě oslabit japonské letecké síly na obou těch ostrovech, takže během nájezdů na ty ostrovy zničili přibližně 600 japonských letadel, takže ty síly byly výrazně oslabené a to v podstatě byl předvečer bitvy v zálivu Leyte. Jasně, chápu. Takže ve chvíli, kdy se schyloval k bitvě u Leyte, což je taky velká záležitost, tak se dá říct, že japonské síly, letecké síly přinejmenším byly jako poměrně silně zdecimované. Na Filipínách rozhodně, tam japonské námořní letectvo mělo v předvečer invaze na Filipínách, tak japonské námořní letectvo mělo 100 letadel všech kategorií, která byla provozu schopná. To bylo naprosto zoufale málo. A tehdy vlastně došlo ke katarzi toho dilematu, který s tím japonské velení mělo, protože už téměř po dobu 2 let ze strany některých velitelů, ale i ze strany třeba císařova bratra přicházela iniciativa s tím, prostě povolte nám útoky nárazem do plavidel a řada vysokých představitelů, především císař, ale i premiér Tojo nebo markýz Kido, tak byli proti. Proti byl zpočátku i admirál Onishi, který byl ideovým nástupcem admirála Yamamota ve věci nasazení námořního letectva. A ta diskuze byla komplikovaná a japonské velení nebo čelní představitelé Japonska to nechtěli dopustit. To je trošku v rozporu, řekl bych, s takovým společenským povědomím, protože
řekl bych, že to společenské povědomí, minimálně tady u nás na západě, je o tom, že to byl japonský fanatismus a naopak si myslí ty lidi velmi často, že to bylo iniciováno vysloveně ze zhora, třeba ministerského předsedy Toja, jo, který si myslím, že byl patrně nespravedlivě obviňován z toho, že je zodpovědný za tady ty z hlediska západu fanatické projevy. Chápu, rozumím. No, tak to skutečně nebylo. A bylo paradoxní, že vlastně admirál Onishi, který byl jedním z odpůrců této myšlenky, byť po bitvě ve Filipínském moři, tak už jakoby zahájil formálně přípravy plánů, jak takové útoky vůbec provést. Tak byl to admirál Onishi, který vlastně velel japonským námořním leteckým silám na Filipínách a ocitl se v situaci, že měl za úkol podporovat japonská plavidla, která směřovala do bitvy s americkými plavidly v zálivu Leyte a měl neuvěřitelně malé množství letadel. A řešil, co s tím udělá. Takže tam vlastně se musel obrátit na velení Kokutai 201 a otevřít s nimi otázku, jakým způsobem a zda zahájit teda útoky nárazem do... Čili ve chvíli krize už pro něj bylo přijatelné to, co ještě třeba půl roku předtím pro něj přijatelné nebylo. No těžce se s tím smiřoval, on to nechtěl udělat, ale vlastně byl okolnostmi přinucen to udělat. On přežil válku? Dožil se konce války, ale na konci války spáchal rituální sebevraždu, protože nechtěl žít po tom, co vlastně tolik letců pod jeho velením se obětoval. Čili přijal odpovědnost. Přijal v tomto samurajském stylu. Ano. Takže, co následovalo potom? Začalo se oficiálně, nebo oficiálně pod řízením vyššího velení organizovat jednotky kamikadze u námořního letectva? Kokutai 201 v tomto směru, která byla, řekněme, hlavní jednotkou nebo nejsilnější jednotkou na Filipínách v době americké invaze a byli to veteráni z bojů v Rabaulu. Tam bylo velké množství zkušených pilotů, tak Kokutai 201 dostala za úkol vlastně zorganizovat první útočné jednotky tohoto charakteru a rozhodla se po konzultaci s admirálem Onishim to udělat na dobrovolné bázi. Takže oslovili piloty, ti velící důstojníci z toho měli trochu obavy, otevřeně se při těch diskuzích ve štábu bavili, no a co budeme dělat, prostě když se nám nepřihlásí, tak ten závěr byl, no tak stejně máme jenom 100 letadel, s tím nic jako moc nenaděláme. Jak to provedli? To byl nějaký nástup jednotky a dobrovolníci To byl nástup jednotky, kde situaci těm pilotům vysvětlili a oni se pak vlastně diskrétním způsobem mohli přihlásit. V podstatě Ne veřejně, čili aby se neřešilo v té jednotce, kdo se přihlásil a kdo se nepřihlásil. Těch dobrovolníků se přihlásilo víc, než měli letadel, takže ta frustrace na straně těch pilotů byla obrovská a to odhodlání toho nepřítele zastavit, tak to odhodlání bylo taky velké. Tam vlastně v této situaci Kokutai 201 řešila, kdo bude vlastně velitelem toho speciálního útočného sboru. Rozhodli se pro poručíka, který se jmenoval Yukio Seki. To byl původně bombardovací letec, který k téhleté jednotce, já jsem nezdůraznil, že Kokutai 201 byla vyzbrojena Zery, tak k téhle jednotce přišel proto, aby ji pomohl vytrénovat na bombardování jakoby žabkovým způsobem, čili při letu nízko nad hladinou, aby se odhodila puma, která se začne odrážet od hladiny jako žabka a zasáhne plavidlo z boku. Takže jako Lancastery, když ničili přehrady Přesně Německa. tak, jako Dembastry, které útočily na německé přehrady. Akorát Němci podobný teda princip. tu bombu asi neroztáčeli, Japonci tu bombu neroztáčeli. Je to tak.
Takže tohoto důstojníka pověřili tím, aby připravil taktiku nasazení a on byl jediný, kdo vlastně nebyl dobrovolník. Že se nepřihlásil k tomu útoku. Mě překvapuje tedy, že on vedl teda ten první útok, ale přitom tedy nasadili do toho prvního útoku vlastně největšího odborníka, který ho tam měli. Já bych si ho třeba držel co nejdýl naživu. To je trošku složitější. On především nevedl první útok a ještě bych trošku chtěl zmínit, že když si ho velení Kokuté 201 zavolalo, tak mu vysvětlili, v jaké situaci čelí, co je potřeba udělat a řekli mu, podívejte se, my vám to nechceme nařídit, ale v tuhle chvíli jste náš nejlepší člověk, který může tuhle taktiku připravit a který může vést útok tohoto charakteru. A jemu trvalo jakoby několik minut, než si to rozmyslel. Jenom minut? To je takový rozhodnutí na hrotek dilematu, řekl bych. Ano, ale ono dá se říct, že několik minut může jako být v dané situaci věčnost. On měl, pokud se dobře pamatuju z líčení veteránů, tak on tam prostě seděl u stolu, měl tam hlavu v dlaních, byl v situaci, že jeho maminka ovdověla, on byl čerstvě ženatý, takže pro něj to nebylo asi jednoduché rozhodnutí. No to je strašný rozhodnutí. A on to nakonec akceptoval a řekl, dobře, já se stanu velitelem speciálního útočného sboru a povedu jednu z prvních jednotek. Ten útočný sbor dostal název Kamikadze a ten název Kamikadze byl vybrán právě kvůli tomu, že jeho úkolem mělo být jakoby v uvozovkách smést tu invazní flotilu spojeneckou obdobným způsobem, jako ten bájný tajfun v tom středověku smetl tu mongolskou flotilu. Čili to byl ten důvod, proč byl zvolen název Kamikadze. Kolem toho názvu jsou kontroverze, někdy zda vůbec se to za války používalo ten název, jestli to není vlastně chybně vytvořený nějaký novotvar až po druhé světové válce, tak když se podíváš na filmové týdeníky z přelomu roku 44 až 45, kde v tom týdeníku vidíš prostě nástupy letců Kamikadze, jejich odlety do akce a podobně, tak tam ten hlasatel v tom týdeníku v té japonštině tam používá výraz Kamikadze, výraz Tokubetsu jako speciální útočný a tak. Já tedy žiju v tom, že je Američani už za války používali ten výraz Kamikadze. Ano, tam zpravodajská služba byla velice efektivní a výkonná a znali řadu detailů, včetně tohoto detailu. Ale měli tam Japonce? Ano, na straně americké zpravodajské služby byli američtí Japonci. Já jsem viděl některé přeložené dokumenty ukořistěné japonské ještě během války a musím říct, že to jako bylo mimořádně kvalitně přeložené. Já jsem si myslel, že on vedl že to byl vlastně první velký útok Kamikadze, takže to nebyl. Tam už byly nějaké útoky předtím, než útočili na Santlo. Ta jednotka byla sformovaná tak, že měla řadu menších jednotek. Ty měly svoje vlastní jména, různá poetická jména, která se vázala k japonským tradicím a japonské historii, jako Yamato Tai, Shikishima Tai a podobně. Ty operace začaly 21. října 1944 a zpočátku se jim nedařilo díky povětrnostní situaci najít cíle. Došlo už jako k pokusům vlastně napadnout plavidla, ty nebyly úspěšné, ale 25. října 1944 Yukio Seki a jeho malá skupina ZER úspěšně zaútočila na americké letadlové lodě uskupení Taffy 3. Tam je dobré zmínit, že každá skupina letců Kamikadze
zpravidla měla doprovod, který tam nebyl jenom jako stíhací doprovod, ale především tam byl proto, aby pozoroval výsledky. Chápu. Já tam pořád trošku nerozumím tomu, proč on vedl ten útok, jo? Protože jestliže on byl velitelem celého toho útočného uskupení, sestávajícího z několika menších jednotek, tak mi to přijde jako zvláštní. Jo? Pořád si myslím, že on by jako neměl jít v čele a útočit. Jo? Je to takový trošku jak Jan Lucemburský v bitvě, víš kde? V bitvě u Kresčaku, chápu. Kréci. Tak, jak to bylo na úrovni té jednotky zorganizováno, tak on sestavil tu útočnou taktiku, ta byla daná a bylo v podstatě předem definováno, že on by měl vést jeden z prvních útoků. Tam tak to prostě bylo dané. Čili si musel vychovat za nástupce. Tam bych neřekl, že byl jeho jakoby nějaký nástupce. Byly předem určené skupiny letců kamikadze, které měly obvykle tak 3 až 6 členů. Každá měla svého velitele a od poručíka Sekiho vlastně měli připravenou taktiku útoku. Dobře. No ale nemohlo to zůstat bez hlavy. Ta jednotka, jako ta Kokutai 201, ta nadále měla svůj štáb, velitelé, kteří přidělovali ty piloty pro tyhle ty operace a měli, jak už jsem zmínil, měli těch dobrovolníků víc, než měli letadel. A vzhledem k tomu, že to byli veteráni, kteří jakoby vlastně svým způsobem žádali o povolení ke způsobu tohoto nasazení, tak tam ku podivu vládla docela i dobrá morálka. Dobře, chápu. Tak útok na Santlo byl úspěšný, loď potopili. Ano. Zdá se, že poručík Seki byl ten, kdo ji trefil, jak si je vysoce pravděpodobné, že to byl on. Tak bylo. Ano. Takže co to změnilo? Změnilo to náhled velení na užitečnost tohoto typu útoků? Je to tak. Vlastně ta taktika byla stanovená, že v případě útoku na letadlové lodi je potřeba se pokusit trefit přední výtah nebo prostřední výtah letadlové lodi. V případě útoku na torpédoborec, křižník nebo bitevní loď, tak cílem měl být můstek, tak aby bylo vyřazené z provozu velící stanoviště a pokud možno zabit jakoby velící kádr té lodi. A výsledek nasazení Sekiho jednotky byl oznámen císaři. Císař na to odpověděl dopisem, který byl něco jako studená sprcha. Tam mezi řádky bylo jasné, že z toho absolutně není nadšený, což pro tu jednotku bylo překvapení. A závěr byl na úrovni jednotky, že se musí víc snažit. Aha, no, já rozumím. Japonec pochopí, co je mezi řádky, ale nepochopí, jaký to dává smysl. Tak ví, že se má víc snažit. Oni pochopili, jaký to dával smysl. Císař nesouhlasil s tímto způsobem nasazení, ale vlastně v té bojové zóně ti námořní letci byli v situaci, že vlastně už neměli skoro jinou volbu. Já ještě bych chtěl zmínit, že paralelně s útoky kamikadze probíhaly nadále konvenční útoky. Klasické torpédové, bombardovací a několik týdnů potom, co tyhle útoky zahájilo námořní letectvo, tak se přidalo i armádní letectvo. Ale armádní letectvo k těm útokům na Filipínách a i dál příliš nevyčleňovalo válečné veterány, ale spíš ty jednotky pro ty speciální útočné operace vyčleňovaly z tréninkových jednotek. Takže je to blíž takový jednomu obecnému povědomí, jak to tam bylo, protože myslím, že právě v tom obecném povědomí je to, že to byli méně zkušení piloti, mnohdy úplní začátečníci. To nebylo asi možné, že jo? Protože aby někdo provedl úspěšně útok na jakoukoliv loď, nejen letadlovou, tak to nemůže být zelenáč. To musí být někdo, kdo už něco umí. Je to tak. Vlastně příprava letců na tento typ nasazení
Pokud se jednalo o válečného veterána, tak toho si příliš připravovat nemusel. Ten byl na různý typ útoků na plavidla připravován roky, ale v případě nováčků tak ten výcvik pro útoky kamikadze zahrnoval mnoho desítek cvičných letů různého typu. Jo? Včetně letů za soumraku, včetně asi 8 nebo 10 nácviků útoků, nárazu do plavidla, takže ti piloti prošli poměrně rozsáhlým výcvikem. V případě Filipín ty nepřátelské svazy byly relativně blízko, říkám relativně. V případě pozdějších bojů u Okinavy ta vzdálenost byla daleko větší, na kterou ty svazy letců kamikaze musely létat. Než se dostaneme od zálivu Leyte k Okinavě, tak to je poměrně dlouhá doba, to je 3/4 roku. Dá se to zhruba. Ano. Takže ty útoky pokračovaly, byly velmi intenzivní, co víme, že? Bylo to velmi hodně. Z toho se dá vyvodit, že ty veteráni ubývali, přibývalo těch začátečníků, těch mladších pilotů. Tam to tak ještě takhle nebylo. Těch veteránů, kteří se k tomu hlásili, bylo pořád hodně. Na akce kamikadze se hlásila řada zkušených veteránů a někteří z nich se velmi rozčilovali, když na ně nebyli přiděleni. Ještě u Okinavy? Mluvím o Filipínách. U Filipínách. Mluvím o Filipínách. Tak pardon, já už se jako posouvám v čase právě dál. Dobře. A právě mě zajímalo, jak se měnila ta struktura těch jednotek. Právě v průběhu toho, řekněme, 3/4 roku, protože mám za to, že takový vrchol asi přišel u Okinavy, je to tak, kdy to byl takový ten pík, že jo? A takže to je to, co mě zajímalo, jo? Nakolik se ta struktura proměňovala a zajímalo by mě, jaká byla role veteránů třeba v těch doprovodných jednotkách, jo? Protože zase tam já jako laik teda a nenámořník bych si zase ty veterány schovával na to, aby ty doprovody byly kvalitně zajištěné a aby byla větší šance, že ty útočné jednotky proniknou, že? Japonci tam měli několik priorit. Za prvé si drželi řadu jednotek v rezervě v Japonsku pro obranu Japonska proti náletům bombardérů B-29 a pro obranu Japonska během předpokládané budoucí invaze spojeneckých sil v Japonsku. Další je to, co ty zmiňuješ, že buď na úrovni jedné jednotky byla zorganizována, myslím, na úrovni jedné jednotky typu námořní Kokutai, tak oni zorganizovali několik jednotek kamikadze a z té samé Kokutai byly vyčleněny stíhací doprovodní letci. Jo? A nebo byly také určené jednotky z letouny Zero, které vůbec nevyčleňovaly ze svých řad jako formace kamikadze a zabývaly se pouze doprovodem těch jednotek kamikadze. Rozumím. Čili u doprovodných jednotek tam to fungovalo tak jako pořád normálně, tak jak běžně s rotací, když u toho Japonců asi nebyla taková jako třeba u Američanů, a u těch útočných jednotek to bylo takový bez rotace. Tam se ten personál měnil po tom, co ti první vlastně zahynuli při útocích. Ano, je to tak. Tam je dobré zmínit, že jednotky kamikadze měly velice propracovanou taktiku nasazení, která se týkala letu k cíli, což v případě obrany Okinavy bylo zhruba 1000 kilometrů, ať už z Japonska nebo z Tajvanu. Měli poměrně přesná pravidla, kdy mají let nebo útok přerušit, vrátit se. V případě nějakých problémů. V případě nějakých problémů, ať už technických nebo taktických. Takže při bojích u Okinavy se přibližně polovina letců kamikadze vrátila, jako když se to vezme v průměru. Někteří z nich se dostali do akce na 3., 4. pokus.
A taky je dobré zmínit, že i v bojové zóně, pokud letoun kamikadze byl sestřelen, tak se často docházelo k tomu, že ty japonští letci se snažili zachránit napadáku. Protože oni měli šanci, že je vyloví rybáři a zachrání je. Což se často stávalo. Čili měli padák. To je zase jaký další obecně známý omyl, že neměli padák, aby nemohli vyskočit, což je jako zase ten západní pohled na věc. Jo. Nebo se také říká, že měli málo paliva. To vůbec není pravda. Měli jak padáky a měli maximální množství paliva, aby mohli v cílové zóně vyhledávat cíl, a pokud ten cíl zasáhnou, tak aby to zbytkové palivo, které mají, tak aby způsobilo následné škody co největší. Mě třeba překvapilo, že ti piloti, kteří nezasáhli cíl, byť při té akci zahynuli, tak nezískávali status pilota kamikadze. Je to pravda? Je to pravda. Úloha toho stíhacího doprovodu byla nejenom chránit ty svěřence, ale především pozorovat výsledky. A pilotem kamikadze oficiálně, nebo letcem kamikadze, protože to nebyli pouze piloti, byli to i navigátoři, bombomečíci, tak letcem kamikadze se oficiálně stal ten, kdo úspěšně zaútočil na svůj cíl. Čili ten, kdo byl sestřelen, nebo kdo havaroval a ten cíl neohrozil, tak ten se nemohl stát letcem kamikadze. A buď se to určovalo podle vizuálního pozorování, anebo se to určovalo podle rádiové komunikace, kdy ten letec hlásil, co dělá. Řekl bych, že takové z našeho moderního pohledu je taková krutá praxe. Jo? Protože myslím si, že ta zásluha toho, kdo nezasáhl, je de facto rovnocenná tomu, kdo zasáhl. Je to ale tak. Oni to tedy jako rozlišovali, řekl bych, že to je velmi krutý, mi přijde. Je to tak, ano. Já mám takový různý letadlový, nebo mám různý lodě, který má takový osobní vztah. Jo? Takže to je třeba jako Bunker Hill. Ano. To je loď, moje první námořní letadlo, který jsem jako modelář postavil, tak byl, myslím, Korzár z Bunker Hillu. Aha. Jo? On jako tu šipku na ocase, ten falický symbol, tak jsem měl vztah k Bunker Hillu už v dobách, kdy jsem vůbec netušil, jakou roli sehrál vlastně ve válce, protože to jsem lepil, tak jsem byl ještě mladý a blbej. A ten zásah Bunker Hillu, to je svým způsobem možná vrchol celé té kampaně, nebo je to jeden z takových těch píků té kampaně, že? V zásahu Bunker Hillu, o kterém ty mluvíš, zašlo 11. května 1945 během bojů u Okinavy a Bunker Hill byl vlastně napaden 3 zery. Ve všech případech to byli letci, kteří původně pocházeli z Kokutaj 721. To je ta jednotka, která měla raketové letouny Oka, ale řada z nich byla nasazovaná pro akce kamikadze se Zery. Nebylo dost ok? Nebylo dost letounů Oka, nebo bylo komplikované jejich nasazení. A 2 z těch letců Bunker Hill zasáhli a 3., který patrně by možná způsobil naprosto fatální škody, tu letadlovou loď by možná potopili, tak ten 3. byl sestřelený protiletadlovou obranou. Vlastně tohletoho 3. letce máme v naší stavebnici Kamikaze Tokotay. To jsem se chtěl zeptat, koho tam máme. Ano. Takže máme. No a tam byly vysoké ztráty na Bunker Hillu. Na Bunker Hillu ty ztráty vlastně byly největší v rámci kampaně Kamikadze. Já se můžu na ty čísla podívat přesně. Chápu, ale to bych nechal, ať si to modeláři, přečtěte si to, zjistěte si to v našich článcích a v návodu ke stavebnici. Další moje oblíbená taková srdcovka jsou torpédoborce. Ano. Já mám velmi vřelý vztah k torpédoborcům a je tam Laffy. To byla, myslím, loď, která dostala nejvíc zásahů, nebo ve vztahu k velikosti od letců kamikadze. Myslím, že to bylo v jedné operaci, že jo? Jaká tam byla role těch torpédoborců? Torpédoborce v rámci bojů Okinavy měli roli v podstatě předsunutých radarových stanovišť, kterým se říkalo picket stations, těch kolem Okinavy bylo přibližně 15, takže na tom stanovišti se pohyboval v rámci jednoho prostoru ten torpédoborec, měl zpravidla nějaké jedno doprovodné plavidlo a pomáhal vytvořit
vlastně radarový obraz toho, co se děje kolem Okinavy. Čili důležitý cíl. Tak. Likvidace torpédoborců ve vzdálené ochraně, že oni dělali tu první, myslím, ten první okruh. Čili to byla taková docela taky kamikadze služba na straně těch Američanů, protože oni byli velmi častým cílem. Bylo to extrémně rizikové a Japoncům bylo jasné, jaká je role těchto torpédoborců. Čili ty torpédoborce na těch picket stations se stávaly intenzivním jakoby cílem. A právě to, čím v jeden dubnový den torpédoborec USS Laffey prošel, tak to bylo téměř 2 hodiny non-stop útoků, kdy na něj zaútočilo postupně 50 letadel. Myslím si, že to převážně byly letouny armádního letectva. Přibližně polovinu těch útočících letadel se střelili doprovodní stíhači a zhruba čtvrtinu se střelili dělostřelci na palubě toho torpédoborce. No a ten torpédoborec dostal, tuším, že 4 zásahy pumou a myslím, že 6 nebo 8 zásahů letouny kamikadze. Já mám v hlavě 8, ale víš, jak je to z mojí pamětí. V každém případě to muselo být peklo. Bylo to peklo. Na palubě byly desítky mrtvých a desítky zraněných. Kapitán odmítl to plavidlo opustit. Prohlásil, že dokud funguje alespoň jedna hlaveň, tak prostě tu loď neopustí. A zajímavé je, že ten torpédoborec se podařilo opravit a později sloužil v korejské válce. No, on byl i ve Vietnamu. On sehrál jistou roli v incidentu v Tonkinském zálivu. Aha. A tě tady nechci poučovat, protože odborník seš tu ty. Já jsem věděl, že byl vyřazen v roce 1975, ale o Tonkinském zálivu jsem nevěděl. A dodnes kotví v Charlestonu jako muzejní loď, takže pokud by se chtěli někdo podívat na Laffey, je to velmi zajímavá záležitost, je to magická loď. Jak to bylo po Okinavě? Jak se vyvíjela situace po Okinavě? Situace po Okinavě se vyvíjela tak, že japonská strana se na jednu stranu do určité míry vyčerpala, protože od 6. dubna 1945 do konce června 1945 probíhala operace Kikusui, během které to byl takový pík. Byly organizované masové nálety letců kamikadze. Pro spojeneckou stranu, kde to nebyly jenom Američané, ale byly tam i další státy, byly tam i britské letadlové lodi, tam byly také. Jsou ty, co na nich pak zametli? Oni, britské letadlové lodi, měli pancéřovanou palubu na rozdíl od těch amerických letadlových lodí, tak vlastně během okinavské kampaně v průměru za den bylo zasaženo nebo potopeno v průměru 1,5 lodi. To je výkon. To bylo pro americkou stranu a vůbec pro spojeneckou stranu byl extrémní stres, kdy tam řada členů osádek byla na pokraji nervového zroucení. A Japonci, když se ptal na to, co se dělo po Okinavě, tak začali vlastně koncentrovat síly na obranu japonských ostrovů. No a tam se počítalo s tím, že už to nebude let na trase 1000 kilometrů z Japonska nebo z Tajvanu, ale maximálně jednotky stovek kilometrů. Budou to desítky, maximálně stovky kilometrů v rámci toho, kdy ze startu z japonské základny bude možné na nepřátelská plavidla zaútočit. A ta ambice japonských strategů byla, že by chtěli zasáhnout zhruba 50% plavidel, které budou na Japonsko útočit. Oni neměli ambici je potopit, ale zasáhnout a tím pádem vyřadit z boje. Ano, což se jim dařilo. V podstatě oni poškodili víc, třeba letadlových lodí bylo poškozených, než potopených, že? Je to tak. A těch letadlových lodí během bojů u Filipín a bojů u Okinavy Japonci poškodili desítky. Řada z nich musela být odeslána do Spojených států, některé dále už nebyly schopné. Se nevrátili. Takže v tomto směru ta taktika, když to porovnáme s tím,
jak velmi chabý výsledek byl v červnu 1944 v bitvě ve Filipínském moři, tak ve srovnání s tím ta kamikaze kampaň při obraně Filipín a Okinavy byla vlastně velmi úspěšná. Na druhou stranu si myslím, že se ty zdroje musely vyčerpávat. Patrně tam docházely letadla, hlavně lidi asi, nebo byl tam systém, který dokázal nějak efektivně doplňovat piloty do toho, protože tam ty ztráty byly vlastně 100%. Mm-hmm. Japoncům se dařilo připravovat letouny pro obranu japonských ostrovů. Spojenecký průzkum viděl, že těch letounů je veliké množství. Současně Japonci pokračovali ve výcviku letců, kteří samozřejmě se nemohli porovnávat se zkušenostmi válečných veteránů, kteří někdy byli v nasazení 10 let. Ty byli hodně v roli instruktorů, ale ten základní výcvik letců kamikadze umožňoval to, aby efektivně dokázali na plavidlo zaútočit. Tohle toho se americká strana obávala. Měli to v hlavě, viděli, co se dělo u Okinavy. Už zažili Okinavu, bylo to pro ně jako pro Američany a spojence velmi těžké, takže nechtěli vlastně něčemu podobnému v masovém měřítku čelit při invazi do Japonska. Což byl jeden z důvodů potom atomového bombardování. Je to tak, tohle přispělo k rozhodnutí použít atomové bomby. A pak to císař celé ukončil. A co bylo po válce? Po válce především přestala cenzura. Ano. A proti válce a i proti nasazení letců kamikadze se začaly ozývat japonské intelektuální autority, duchovní autority, vysokoškolští učitelé v japonské společnosti, jak začala získávat informace o tom, co se vůbec za války dělo, jo, tak začalo vzrůstat rozhořčení nad tím, do jak obrovského neštěstí vlastně Japonsko uvrhlo samo sebe, ale i další země, pochopitelně. A japonští letci a specificky letci kamikaze se začali stávat terčem urážek a útoků. No, což je možná poměrně překvapivé pro někoho, kdo s tím není úplně obeznámen. Ano, já bych očekával, že tam byl nějaký respekt, úcta a především jako ze strany vlády, i možná osobně císaře, nějaký závazek, že protože přece jenom oni do těch útoků šli ve jménu císaře, ano. Takže by člověk čekal, že tam bude nějaké ocenění, nějaké společenské ocenění. To tak ze začátku nebylo. A pořád tam trvala kontroverze u části velení, která z principu nesouhlasila s akcemi typu kamikadze. A ještě bych zmínil, že zhruba v polovině nebo v průběhu okinavské kampaně, jak už docházeli váleční veteráni, tak už japonské velení začalo nutit japonské piloty se ztrácel ten princip dobrovolnosti. Už se ztrácel princip té dobrovolnosti. Což celou tu záležitost trošku diskredituje potom. Přesně tak. A řada z těch letců z toho měla psychické potíže. Někteří dokonce to odmítali. Odmítali uposlechnout rozkazy a řekli, že prostě dobře, já k těm nepřátelským plavidlům doletím, splním úkol, já se pokusím zasáhnout, ale já prostě do toho plavidla nenarazím, já se neobětuju. No ne, to tak z dnešního pohledu je sympatická reakce. Ano, ale z pohledu, řekněme, subordinace tehdejší a toho, jak japonské ozbrojené složky fungovaly, tak to byla věc, řekl bych, nevídaná na tehdejší poměry. A proti tomu, že vlastně byli někteří japonští letci už během jara 45 nuceni tady do těch akcí, tak proti tomu nadále protestovali někteří vysocí velící důstojníci, kteří říkali, tohle to je prostě úplně špatně, to je zločin, tohle to nám nikdo nikdy neodpustí, tohle nesmíme dělat. Ale jakoby ten tlak na odražení toho nepřítele už byl tak velký, že ty protestní hlasy nebyly vyslyšeny a ta kamikaze kampaň pokračovala. No tak to je ten, řekl bych, typický rozpor ve společnosti, kdy část společnosti nebo část velení chce pokračovat, část už ví, že už je v podstatě konec, že už to nikam nevede. Konec konců víme, jak to bylo na konci války
v Japonsku a známe ten příběh kolem císařova proslovu a toho, co se dělo v paláci. Že? Ano, takže nicméně myslím, že dnes už to čas srovnal do značné míry, že už to není tak vyhrocené, že už jako naopak ten respekt k letcům kamikadze nebo obecně jako k válečným veteránům, řekl bych, postupně stoupal. Myslím, že ho teď máme na velice vysoké úrovni. Tam je jedna zajímavost, je, že už v roce 1958 vyšla první kniha, kde spolupracovali japonští autoři s americkými autory, kteří se systematicky věnovali této taktice. Byli to bývalí protivníci, ti autoři byli vlastně na japonské straně, to byli první organizátoři té první jednotky na Filipínách. Na americké straně ten spoluautor byl bývalý zpravodajec amerického námořnictva, čili přímo bývalí protivníci. A v podstatě ten způsob a preciznost útoků nebo jednotek kamikadze došel uznání ze strany nepřátel, možná dřív, než se s tím vyrovnala japonská společnost. Ono je to taky otázka, jaká část japonské společnosti se vyrovnala, jaká se nevyrovnala. Ve svatyni Yasukuni je letcům kamikadze nebo obecně jednotkám, speciálním útočným jednotkám, nejen námořním, věnován velký prostor. Myslím, že to tam je velmi decentně zpracováno. Rozhodně, když to člověk vidí, tak nemá pocit, že by to byl nějaký militarismus. Mm-hmm. Je to spíš to opravdu, třeba mnou to velmi otřáslo, tak jak je to tam. Má to spíše protiválečný charakter. Přesně tak, přestože tedy se potom stává, že se před Yasukuni konají mírové demonstrace, že? Ale když to vidíš, tak to není rozhodně, nemáš pocit, že by to byl symbol militarismu. No vlastně, myslím, že v roce 1975 bylo v Japonsku otevřené vlastně mírové muzeum letců kamikadze v Chiranu, tuším, že, a postupně začaly vycházet knižně dopisy na rozloučenou, ve kterých se ti letci loučili se svými nejbližšími. To postupně začalo vytvářet obrázek vlastně, co se za války dělo, jak se ti letci rozhodovali, a dnes už vlastně existuje třeba 200 virtuálních památníků na webu. Jo. Já bych v tomhle směru chtěl zmínit webovou stránku Kamikadze Images v angličtině, která vynikajícím způsobem vlastně mapuje osudy jednotlivých letců kamikadze a i součástí toho jsou vlastně právě jejich dopisy na rozloučenou, a ta stránka i analyzuje témata, která v těch dopisech byly. My jsme se v naší stavebnici Kamikadze Tokotai pokusili to udělat v takové zhutněné formě. Nemáme takový prostor jako muzea a svatyně. Nicméně odvedli jsme, myslím, poměrně komplexní práci. Dělal na tom velký tým lidí. Takže vážení modeláři, pokud se chcete naším prostřednictvím seznámit s historií a příběhem letců kamikadze, máte příležitost. V tuhle chvíli nám těch stavebnic zbývá posledních 300 krabic. Tak. Honzo, díky. Já ti taky děkuju. Myslím, že náš rozhovor byl plodný. Mám pocit, že jsem toho spoustu neřekl. Ano. Ale od toho je třeba návod, kde jsme společně s Martinem Ferklem připravili historický text v téhle problematice. Ano, a kdo si kvůli tomu nechce kupovat krabici, tak si ten příběh může přečíst v Infu. Je to tak. Takže šanci máte, nemusíte za to utrácet peníze. Díky za pozornost. Honzo, díky za vysvětlení. Mějte se dobře. A nashledanou při příštím podcastu, tentokrát už s Katkou Boreckou. Nashledanou. Naschle. Tak to máme za sebou. Jsem byl trochu tuhej teda. Ne, byl dobrý. Dobrý to bylo. No. Akorát ty hodinky, no, já na ně neviděl. Aha. Oni se blejskali. Dobře. A co to je za chronometr vlastně? Ale to jsem si přines na dnešek, protože takový symbolický. To je vlastně replika
japonských námořních pilotních hodinek z druhé světové. Z Japonska, jo. Ano, tak jak to za války vyráběla Seikosha. Ono to není z Japonska, to vyrábí německá firma. To je jedno. Ale strojek je tam od firmy Seiko. Němci byli, Japonci byli Němci východu, že jo. To je něco napsáno. A na původních hodinkách tam bylo vždycky výrobní číslo, až po pozdní série, kdy už tam nebylo, ale tady ten německý výrobce tam vyryl Tokubetsu Kogekitai, čili speciální útoční sbor, což je ten delší název. To je tohle? To je, Tady to mají svisle. Tady je vlastně kamikaze a tady je Tokotai. A Tokotai je zkratka v podstatě od Tokubetsu Kogekitai, od čili speciální útoční sbor kamikaze a tady to mám zezadu na těch hodinkách. Já jsem po těch hodinkách pátral strašně dlouho a nikdy jsem je nehledal pod názvem kamikaze, mě to nenapadlo. Jo. Mě tam na tom fascinuje to, že tady je 5 znaků, tady je taky 5 znaků a tady je o slovo víc. No, oni ty znaky jsou částečně jiný, takže jako to nemůžeš brát na počet znaků. Japonci jsou geniální národ. No, počkej, já si z těch 5 let japonštiny nepamatuju vůbec nic. No, tak možná jsem byl o něco lepší student, ale vlastně já jsem na ty hodinky přišel během Vánoc, teď, když jsem pracoval na přípravě textů do stavebnice a úplnou náhodou na výraz kamikaze na mě vybafly tyhle ty hodinky. Já jsem na to koukal. To jsou nový, to si koupil teďka. Ty jsou úplně nový. A tak jsem se koukal na recenze a myslím, že ta firma se jmenuje Military Watch Company, MWC, a recenze byly dobrý, takže jsem si pořídil hodinky a pokusil jsem je dneska použít tady, aby nám to hlídalo čas. Podej solidně, pan Ono by řekl, mají váhu. No ale čas nám naštěstí tady hlídali kolegové. Takže... Tak Kačka je skvělý producent. Jo, opravdu. Měl jsem pocit, že mě tady řídí Francis Ford Coppola. Výborně. No. A já jsem si právě myslel, že máš už těch 30 let, víš, co jsi tenkrát přednášel v tom ostrově. Tam jak jsi usnul na té přednášce? No, jak jsem se usnul a jsem praštil se do hlavy taky o ten trám potom kvůli tomu, když jsi mě zbudil. No. Tak ty máš takovou tradici usínat na mých prezentacích. No, já usínám všude. Jo, dobře. Mě na koncertě jednou budil pan dirigent. Ne, tak to jsou úplně nový hodinky tohleto, ty jako nejsou 30 let staré. A vypadají staře. Oni jsou téměř exaktně stejně navržený jako původní hodinky za druhý světový. To je pěkný. Tak jo. Stačí, ne? Tady tomu bych titulky nedával. To byla zase nejméně 4 hodina, ne? 4 minuty. To byly 4 minuty. No. To je fakt, no. My jsme se tam ještě Já jsem měl pocit, že to je tak 4 hodiny nejméně. To je dobrý. Tak co, šéfe, co bude příště? To bych taky rád věděl. Máte nápad? No, vzhledem k tomu, že jste vyčerpali kamikaze, tak nějaký novinky z dubna bychom mohli zmínit. Srpna. Už srpna? No, tak ne. A květen? Miga? No, a tady, hele, celou dobu ho mám na klíně. Máme po včerejšku první výlisek. No, to je jediný, který potřebujeme na to. MiG-21 bis. A jak to jde? Skvěle. Máte ještě nějaký? Nemám. Máte jenom jeden tady? Jenom jeden. Ale to stačí. Dobře. Gábor bude šílet. Dál bychom mohli vytáhnout nějaký doplňky? Co? Vytáhněte na to Kubu. Vytáhneme na to Kubu. Dobře. No. Tak jo, teď mě napadá jenom, že byste mohli psát třeba dotazy, já bych se pana Šulce zeptala, takže pište komentáře, lajky a nezapomeňte na odběr. Že budeme mít lístečky? Lístečky? No, lístečky s dotazama. Ne, já si tady připravím na vás a vy to nesmíte vůbec vědět. Aha, no to já nechci. No? No, to já nechci vědět. Radši. Aha, tak jo, to by bylo všechno asi. Tak čau. Je mi zima. Já mě tekla nudle z nosu. Vidíte, jaká je tu zima. Já to strašně chtěla skončit, protože mi tekla nudle a nechtěla
jsem udělal. Tak můžeme ještě jedno třeba. Já už potřebuji hrozně čůrat. Taky točil, jo? Tamhle to točím. No a jak jste se cítil v roli moderátora? No sebral bych vám to hnedka z fleku. Sakra. Jenomže to bych právě pak dopadl jako tam ten z toho Barandova, že jo? A to je to, co nechci. Jak dopadl? Proto já jsem vám to nechtěl vzít, abych nebyl všude, že jo? Tady budu psát do Infa, do MD, moderovat. No, no. To nemůžeme připustit.